počkej, jestli scrolluješ dál, tak se nic nestane. Chci poděkovat, že jsi tady zůstal, protože bych chtěla probrat něco, co hodně lidí vadí a nechcou si tímto prožívat. Aspoň jednou jsme v životě zažili dny, nebo i víckrát, kde už prostě jsme to chtěli ukončit. Nebavilo nás to, myslíme si, že to nikdy neskončí. A koukni se, ty jsi tady. Ty si na tento short koukáš, ty jsi pořád tady. I přes to špatné, co jsi zažil, i přes smutek, strach a i bez přátel, ty jsi to přežil, ty jsi to zvládl a teďkom se koukáš na toto video. Koukej se, co jsi dokázal. Ty jednoho dne uděláš díru do světa, já to věřím, já vím a chci ti říct jednu jedinou věc. I přes to všechno špatné, i přes smutek, strach či nepřátelství, pamatuj si jednu věc. Já vždycky, ale vždycky budu s tebou. Při každé špatné chvilce.